Nazdar bando, zdraví vás Karel Táborský, instruktor silniční motoškoly na Masecu. Chcete se učit od nejpovolenějších? Tady v Brně si vás vezmou do parády samí profíci, a to včetně pilota MotoGP. Máme na jeto stovky tisíc kilometrů na všem možném a nebojíme se je použít. Přesvědčte se o tom sami, těšíme se na vás.